diváci oblíbeného sportu, čímž je basketbal. Pořádání tohoto turnaje pro nás samozřejmě je obrovská výzva, obrovská čest. Pokud se dostaví v hodném počtu, tak si myslím, že nám dokážeme vytvořit domácí atmosféru a bude jedna, v které ale to úplně bude. Je to v podstatě o těch jednom nebo dvou zápasech, takže tam každý pozůkal outsider může potrápit toho papírového favorita a musí na to brát pozor.